to čoudí. Vážení přátelé, tak nějak takhle vypadá hurgácká doprava. My jsme dneska zvolili strategický bod, a to tak, že aby jsme se vyhnuli všem nástrahám v podobě obchodníků, tak jsme to vzali krásným středem tady mezi lampama. A je to super, nikdo nás tady nezastavuje. Můžeme rovnou jít tam, kam máme namířeno, a to je do Kleopatry. Takže až tady budete, vřele doporučuju, vemte toto tímhletím prostředním ostrůvkem, tady vám nic nehrozí. Koukej před sebe hlavně. Ve třech na motorce, bez helmy, běžný standard tady, přítmí, nesvítí auta, tak je běžný standard. Tady máme jednoho motorkářského snajpera, který se toho rozhodně nebojí, šmihne to tady přes tenhle ten provizorní nájezd. Ale je to tu krásný, jak to začíná všechno svítit. Tady máme hotel Seagull, ve kterém jsme taky měli už tu čest být. Tady máte nějaký ovocný market, kde si můžete dát nějakou místní dobrotu v podobě nějakého džusu. A tady máme nějaký vodní prvek v podobě nějakých fontánek, kde máme napsáno, že se nacházíme na Sheratonce. A jinak je to tady opravdu divočina. A ještě teďka jdeme nakoupit suvenýry, protože suvenýru není nikdy dost.